Letošní jubilejní, již 40. ročník vánočního turnaje ve stolním tenisu v Moravských Nínicích se konal v tradičním termínu poslední adventní sobotu 17. prosince 2022. Tohoto oblíbeného, ale i prověřeného sportovního podniku se zúčastnilo 27 hráčů a hráček z 12 oddílů ve věku od 12 do 75 let. Dvouhry byly hrány kombinací skupinového systému, kdy první dva hráči z každé skupiny ze 7 skupin postupovali do dalšího kola vítězů. Hráči na dalších místech potom se zúčastnili soutěže útěchy. Čtyřhry byly hrány potom na dvě porážky a stejně jako v uplynulých ročnících nikdo z účastníků díky štědrosti sponzorů neodjížděl bez ceny. Setkání přátel nejmenšího míčku v tomto předvánočním čase bylo příjemně stráveným dnem, a to mnohdy nejenom za zelenými stoly. Kolik je dneska účastníků? 27 účastníků z okresu Brno-Venkov, Brno-Město a Blansko. Jsi spokojen s účastí? Účast je standardní při stávající konstelaci 4 stolů v této tělocvičně. Zřejmě více jak 32 hráčů by nebylo vhodné. A dívám se, vánoční nálada? To k tomu patří každoročně. Není to jenom o hře, je to i o setkání, o připomenutí si tradic, o vzájemném setkávání. Je to příjemné. Takže tady je krásně vidět, že tady sokolům přišel Ježíšek. Tady vidíme, že přijel až ze Zanzibaru. Ve dvouhrách vyhrál Milan Gabriš z Moravských Knínic. Druhý skončil Petr Juračka z Povodí Moravy. Třetí byl Milan Šťourač ze Sokola Kuřim a Karel Juračka z Povodí Moravy. Páté až osmé místo obsadili Vladimír Bušek z Moravské Slávie Brno, Pavel Krebs ze Sokola Kuřim, Milan Svoboda z Dolních a Horních Louček a Tomáš Meluzín ze Sokola Kuřim. Deváté až čtrnácté místo obsadili Jaromír Němec z Moravských Knínic, Jiří Baťa ze Slatiny, Radek Záviška z KST Blansko, Stanislav Buchta z Fénixu Brno, Jaroslav Zach z Orla Bohunice a Jaroslav Hýsek ze Sokola Kuřim. 15. místo obsadil Jan Raus z SK Kuřim. 16. byl Petr Stejkovský z TJ Bystrec. 17. až 18. byli Jan Hřebíček z SK Kuřim a Richard Sehnal z SK Kuřim. 19. až 22. skončili Libor Vojany z Moravských Knínic, Vlastimil Veselovský z Moravských Knínic, Petra Adamíková z Moravských Knínic a Dana Tesařová Limo Plan Brno. 23. až 24. místo obsadili Miroslav Pleskač z Moravských Knínic, Josef Toldy z Moravských Knínic, Marek Kahle z Moravských Knínic, Lukáš Vojanec z SK Kuřim a David Pavlíček z Dolních a Horních Louček. Ve čtyřhrách potom byli první dvojice Bušek Buchta z Moravské Slávie Lomeno nebo respektive Fénixu Brno. Druhý skončili Juračka s Tesařovou Povodí Moravy Linioplan Brno. Třetí byli Vojanec Libor s Juračkem Petrem z Moravských Knínic a Povodí Moravy a Sehnal s Rausem z SK Kuřim. Páté až osmé místo obsadili Adamíková Petra s Gabrišem z Moravských Knínic, Veselovský s Toldym z Moravských Knínic, Pavlíček se Svobodou z Dolních a Horních Louček a Meluzín se Zachem a Meluzín se Zachem ze Sokola Kuřim, respektive Bohunic. Deváté až dvanácté místo obsadili Pleskač Šťourač, první byl z Moravských Knínic, druhý ze Sokola Kuřim,
druhý byli, další byli Lukáš Vojanec s Hřebíčkem, s SK Kuřim. Předposlední potom skončili Svejkovský s Záviškou, Steje Vystrc a druhý byl z Blanska. Poslední potom byli Jaroslav Hýsek s Petrem Grebsem ze Sokola Kuřim.